Radku, moc děkujeme za pozvání a za úvodní slova. Vám, dámy a pánové, přejeme krásné odpoledne. My přicházíme opravdu s takovou hodně praktickou vsuvkou do dnešního odpoledního programu. Nezpřístupňovali jsme ani aplikaci, ani web, ale zpřístupnili jsme kompenzační pomůcky zrakově handicapovaných. My jako Světluška pod nadačním fondem Českého rozhlasu už 20 let pomáháme zrakově postiženým a pořád vymýšlíme, jak jinak tu pomoc ještě koncipovat, než tím, že budeme přispívat finančně na to, co zrakově handicapovaní potřebují. A v těch předchozích 2 letech jsme měli trochu víc prostoru na to přemýšlet o těch nových možnostech. A 5,5 roku zpátky jsme se konečně rozhodli a zřídili jsme pod Světluškou půjčovnu kompenzačních pomůcek a sportovního vybavení. A právě jsme zužitkovali ty zkušenosti, které z té letité finanční pomoci zrakově postižených máme. A za ty roky jsme vypozorovali, že krystalizují takové dílčí cílové skupiny zrakově handicapovaných, kteří mají hodně specifické potřeby v tom, jaké pomůcky potřebují, kdy je potřebují a na jak dlouho je potřebují. A ten stávající systém jim v tom není schopen pomoct. Současně jsme si uvědomovali, že do kompenzačních pomůcek jde velká finanční podpora jak od úřadu práce, tak i od dalších donorů. A je dobré si čas od času říct, jestli všechny pomůcky potřebujeme skutečně kupovat, jestli některé pomůcky nepotřebujeme jenom dočasně a nebylo by lepší si je koupit, jestli skutečně všechny moderní novinky, které k nám přicházejí, jsou pro každého vhodné, nebo by bylo lepší si je důsledněji doma otestovat a pak teprve se rozhodovat, jestli si je koupíte buď z veřejných prostředků, nebo z peněz donorů, nebo z vlastní kapsy. Takže bylo tam několik důvodů, které nás přiměly k tomu půjčovnu postavit. Jak už jsem řekla, před 5,5 rokem vznikla. Často odpovídáme na otázku, jestli je to půjčovna jenom pro Pražáky, tak není. Půjčovna má sice svůj sklad v Praze, ale díky pomoci od DPD a dalších dopravců, tak máme vlastně dopravu i ke klientovi i od klienta zdarma, takže tím jsme rozšířili tu působnost půjčovny opravdu po celé České republice, takže dneska jsou pomůcky rozlítané opravdu po celém Česku z Prahy. Podmínky půjčovny jsou nastavené tak, aby byla maximálně nízkoprahová, takže jsme pomůcky výpůjčku pomůcek nespoplatňovali. Jediné, co po vypůjčiteli chceme, aby se k ním dobře choval, aby věděl, že pomůcka od něho půjde zase jinému člověku, tak aby mu šla opravdu v pořádku. A ten jediný poplatek, který se v půjčovně platí, je opravdu symbolickým příspěvkem na to, aby jsme pomůcku po návratu k nám mohli uvést do původního stavu. Takže je to opravdu jako 100-korunová záležitost, která, věřím, vypůjčitele nezaskočí nebo nebude limitující. Tak, já vám možná představím ty základní modely, jak, na jak dlouho a co si u nás vypůjčitel půjčit může. My jsme si řekli, že dost velká část i lidí, kteří se třeba pohybují kolem Agory a Inspa, tak jsou ti notoričtí zkoušeči, takže cokoliv nového objeví, tak to chtějí mít doma a chtějí to vyzkoušet. Tak i my se snažíme do půjčovny nakupovat takové pomůcky, které jsou nákladnější, jsou novější a vy si je u nás můžete půjčit na dobu až měsíc a vyzkoušet si je doma v domácích podmínkách. Nejčastěji takhle půjčovanou pomůckou u nás momentálně je Orkam a já jsem za to ráda, protože máte možnost si sami ozkoušet to, co vidíte jinak v marketingových kampaních a ne vždy může být přiléhavé právě k vašim potřebám. Takže to jsou standardně výpůjčky na 30 dnů. Pak pro skupinu lidí, kteří mají vlastní pomůcku, ale mají momentálně v servisu nebo čekají na vyřízení příspěvku od úřadu práce, tak nabízíme pomůcky až na 9 měsíců. Tohle to si myslím, že je jedna z nejpočetnějších skupin těch vypůjčitelů u nás. A pak po dlouhé, relativně dlouhé diskuzi s ranými péčemi a s SPC a se školami jsme
došli a k té třetí skupině vypůjčitelů, a to jsou lidé, kteří si u nás ty pomůcky můžou půjčit až na dobu jednoho roku nebo i delší. Jsou to studenti, kteří potřebují pomůcku na školní rok, jsou to rodiče, kteří chtějí dopřát svému dítěti pestré hračky pro zrakově handicapované a potřebují je častěji obměňovat, ale nechtějí je kupovat. A jsou tam i zejména seniori, kteří jaksi propadli vyhláškou, protože jejich zdravotní handicap nesplňuje ta kritéria pro příspěvek od úřadu práce na pomůcku, ale oni přesto pomůcku nutně potřebují. V téhle skupině se nejčastěji půjčují velké stolní kamerové lupy nebo půjčujeme tablety a počítače právě studentům do škol. Já poprosím Andreu, kolegyni, která se vlastně půl roku intenzivně denodenně o půjčovnu stará, takže ji zná úplně nejdůvěrněji, aby vám ještě krátce přiblížila to, jak vlastně ta výpůjčka probíhá, protože tím, že nemáme jednu kancelář, ve které by se dělo vše, ale musíme být schopni obstarat půjčovnu na dálku pro celou republiku, tak to vyřizuje Andrea a současně by vám pak přiblížila to, co všechno v půjčovně si momentálně lidé mohou půjčit. Tak jeden. Tak já vám přeji taky hezké odpoledne. A jak tady Gábina už asi většinu věcí řekla, jsem dobře, tak pokud máte v plánu třeba si půjčit od nás nějakou pomůcku, tak pravděpodobně jste moje jméno neslyšeli naposledy. Já jsem vlastně ten člověk, který se o tu půjčovnu stará. To znamená, že první, co po vás budu chtít, když mi zavoláte na telefon, tak vám povím, že to jediné, co se od vás chce, abyste mi vyplnili žádost na našich stránkách, což je www.svetluška.net/půjčovna. Tady vyplníte veškeré údaje, vaše jméno, příjmení, jakou pomůcku byste si rádi vyzkoušeli nebo zapůjčili, na jak dlouho nebo za jakým účelem. Z těchto údajů potom já poznám tady, co chcete, na jak dlouho to chcete a sestavím z toho zápůjční smlouvu. Tuto smlouvu podepíšeme společně, máme možnost osobně v naší kanceláři, když si pomůcku přijdete vyzvednout, anebo potom také online přes internet. Když je smlouva podepsaná, tak už není žádný problém, balíček balíme, pomůcku odesíláme, po odeslání většinou do druhého dne ji máte doma, takže také se jedná o velmi rychlé vyřízení. Pokud si přijdete pomůcku vyzvednout osobně, tak je ještě všechno snazší, pomůcku si rovnou odnesete. Co tady u nás najdete, je tam spousta zařízení zvětšovacího typu, to znamená, že máme několik stolních kamerových lup, které opravdu stejnou měrou po nich touží jak studenti na celý školní rok, tak dosud právě i seniori nebo právě i lidé, kteří si tím dokáží přiblížit, ale i nazvětšovat, ale také nechat přečíst spousty textu. Takže to jsou stolní kamerové lupy, máme také menší kapesní lupy, anebo lupy velikosti například tabletu. Vše, co prostě si chcete vyzkoušet, nevíte, jakou velikost třeba bude vhodná pro vás použít, tak tady si to můžete u nás vyzkoušet. Dál to jsou zařízení spíš technického typu, takže pro zájemce hodně teď půjčuji iPhony. Máme tam iPhone 2020 Special Edition, případně iPhone 12 Pro. Také Blanchely, zatím tady nemáme Blanchel 2, ale o tom také už jednáme, takže máme Blanchel Classic a Blanchel Light. Dále to máme například také náramek Sunoband, který je hodně půjčovaný, lidé si chtějí opravdu pomůcku vyzkoušet, než by si ji sami pořídili. Je tam také možnost zapůjčení například tabletu, ať už tedy tablet s Androidem, či s iOS, tedy s iPad od Apple. A máme také počítače, co se člověk může vyzkoušet, zda by chtěl pracovat spíše s programem JAWS nebo například i se Zoom textem. A v neposlední řadě i třeba braillský řádek Orbit Reader bude nyní k dispozici. A co se týče toho sportovního vybavení, tak k dispozici máme například závěsná kola dětská, takže je možné i pro děti nevědomé například připojit toto kolo za kolo dospělého.
Máme takhle cyklopřívěsy, do kterého se může posadit i menší dítě, případně dítě, které má ještě omezení pohybového systému. A samozřejmě také hodně dotazované tandemy, takže i tandemová kola už je není možné si u nás zapůjčit. Tak. Ode mě asi všechno. Děkuji za pozornost. Moc děkuju, Andreje, za to, že vám přiblížila náš katalog kompenzačních pomůcek. To, proč jsme tady, je, aby jsme vás požádali, abyste tu informaci o tom, že půjčovna kompenzačních pomůcek a sportovního vybavení pod světluškou existuje, abyste tu informaci zpřístupnili do svých komunit. Takže moc děkuji za to, že o ní dáte vědět, protože je zbytečné, aby tam ležely ty pomůcky v šuplíku, ale je důležité, aby kolovaly. Takže děkujeme moc předem za to, že budete zpřístupňovat informaci o tom, že na internetu, na webových stránkách www.svietluška.net/půjčovna je k dispozici jak katalog těch vypůjčovaných pomůcek, tak je tam k dispozici online formulář, kterým si můžete rovnou pomůcku rezervovat. A jak říkala Andrea, do 2 dnů může být u vás doma. Ve chvíli, kdy už ji přestanete potřebovat, dáte nám vědět a do 2 dnů je u nás zpátky v půjčovně a může kolovat dál. Takže my moc děkujeme za pozornost a děkuji i za to, že budete šířit tu informaci dál. Hezké odpoledne.